Povolební vyjednávání v Praze nekončí. Zástupci vítězné ODS se sešli s politiky z hnutí ANO. Musím říct, že z toho dnešního jednání vyplývá, že máme poměrně velkou shodu v oblasti dopravy, velkou shodu v oblasti parkování, o něco menší schodu v oblasti bydlení. To setkání bylo čistě o programu. My jsme nešli a nesetkali jsme se s žádným záměrem, aby jsme nabízeli nějaké alternativní koalice komukoliv z té trojkoalice, která v této chvíli jedná. Na pražském magistrátu se rýsuje nová koalice složená z Pirátů, Spojených sil pro Prahu a Prahy sobě. Vítězná ODS tak s největší pravděpodobností skončí v opozici. Nás strašně mrzí, jak říkal pan docent Svoboda, že ostatní strany, tak jak říkali na tom prvním povolebním jednání, že s náma budou projednávat program, tak nám ještě nedali termín. Jediný, s kým jsem hovořila, je dneska pan Pospíšil, který přislíbil, že nám zítra termín jednání dá, je vidět, že oni opravdu už tvoří tu koalici. Podle občanských demokratů byla vznikající koalice domluvená už před volbami. Já myslím, že tu shodu našli už před volbama, což se ukázalo v sobotu večer. Je zajímavé sledovat, že ten, kdo káže transparentnost, se chová v těchto stazích netransparentně, ale samozřejmě my budeme důsledně, jak říkali kolegové, trvat na tom, aby se realizovaly okruhy, aby se realizovaly parkoviště záchytná. Jednání se nezúčastnil Petr Stuchlík, tedy lídr hnutí ANO, které ve volbách skončilo na posledním místě s 12 zastupiteli. Natálie Forsterová, Televize Praha.